Je to tu zase. O rok starší, o něco línější, ale zase jsme v sedle. A zase nám boss vymyslel nějakou lahůdku. Musíme prasit pro Maříč. Čeká nás jízda kajakem, na raftu a přes 600 km na kole. Ať už po Martinovo super zkratkách, po silnici, v bahně, po skalách nebo po polích. Po cestách do Německa, Itálie a Chorvatska se tentokrát vydáme na Tour de France. A to rovnou do Saint-Tropez. Ale aby toho nebylo málo, tak startujeme tady, na Mont Blancu. Jde se na to. Waiting for the break of day, searching for something to say, flashing lights against the sky. Nultá etapa. Nultá etapa. City cross like out Musíme se dostat na Mont Blanc. 25 or 6 to 4. Staring blindly into space. Horskou přihlášku. 24 euro. Wanting just to stay away, wondering how much I can take. Should I try to do some more? 25 or 6 to 4. První etapa. Proč nejde to lanovkou? Tady. Došly kabiny. Super, díky. Vzdušnou čarou 3. Takže 9. S tím výletem na Kokořín. To následně.
Druhá etapa. No, tak se podívej, jak vypadá. Ty vole. Nebo čo to je teď? Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long. Takhle jsme na přilby, dojeli jsme už. Kolik jsi ujela kilometrů? Ujela jsem 50 metrů. Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long? And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? No one's gonna make it that much better when we can say goodnight and stay together. Wouldn't it be nice if we could wake up in the morning when the day is new? Every habit spend the day together, hold each other close the whole night through. What happy times together we'd be spending. I wish that every kiss was never ending. Zdejší meruňky. Jak ti chutnají meruňky kradený? Tam byl nějaký steklej. Maybe if we think and wish and hope and pray it might come true. Díky. Opět. Ávada. Je tam něco? Počkáme, jsme tady dobrý. Konečně něco dělá. Jak si sílu, to ještě budeme dělat dvakrát. lehce. Děkuju. You know it seems the more we talk about it, it only makes it worse to live without it. But let's talk about it. But wouldn't it be Třetí etapa. Don't you feel it growing day by day? People getting ready for the move. Some are happy, some are sad. Oh, we gotta let the music play. Tohle je docela kopec. Ne, co vázíš? Ne? Ne. Už tam budem. Tohle by šel Lukáš docela dlouho. My na někoho čekáme? OK. Co dneska promítáme? Ach jo. Tak tomuhle říkám kopec. Tohle musíme zdolat. Je to cyklový let nebo turistika? Tady je metrový kanál. Tohle by Lukáš ocenil. Těším do báru. Tak aspoň nemusíme jít po té asfaltce, vyjít do toho kopce. Už mě to trochu začíná srát. Jako výhoda je, že táta má pro nás ještě 2 zkrátky
Jo, tomu to věřím. Ale tohle není ona. Tohle jde. Ještě nejde. Ale Martin to má jiný. My polezeme tady po těch drátech. Myslíte si, že už jsme došli nahoru? Musíte si ještě chvíli počkat. Bylo nám řečeno, že už jsme nahoře. Ale ještě jdeme tam. Ty kousek. Ty lháři! A Lukáše. To je mi trizna. Bude to někdy po rovině? Nevím, u moře. Kde to jsme? Prdeli. Je to tady. Tak jedu tam. Nepolem. Kudy nás to bereš? Já tady trochu nemůžu projet. Jak to? Kudy? Budu skýpat. Sláva. No tak si to dojdem, no. Co se dá dělat? Už jsme šli po poli, mezi krávama, furt do kopců, pěšky taky. Nebrodili jsme se a nepíchli jsme, no, tak už jo. Tak už jo. Tak co? Třetí dírka. Třetí píchlý kolo za třetí den. Odjíždíme, čtvrtá etapa. Sami dva. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Tak, kilometr 1. A už jsme ztraceni. Nevíme kudy kam. c'est la vie, said the old folks. It goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot suite. The coolerator was crammed with TV dinners. Tati, zítra jdeš sám, jo? Jo, ale táta mi říkal, že už tam budeme. Tak to jediný mě uklidňuje. Jsme na cestě už aspoň. Zkusíme kousek. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm, and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. Synu, je tady zase. Vrátil se zpátky. Jo, pobočník. Jsou tu zpátky. Synové. Teď si jejte. Pohodě, si to v té bouřce vidu. Čau. To vidím v klidu. Těšíš se? Moc. Jdem? Jdem, jo? Jdem. Dělej nebo nás dohoněj. A už slyším Martinovi praskat Shimano v zádech. Tady je zkrátka
Martine! Hej, Martine! To je jiná zkrátka. Martine! Chitney was a cherry red 53 and drove it down to Orleans to celebrate the anniversary. It was there where Pierre was wedded to the lovely mademoiselle. Strašná dřina to byla. Dřina jak prase. Už můžu. Mouchy jsou úplně všude. Jaká smrdím ty. Jaká smrdím ty. Tohle je smrťák zas. A ty mouchy už nějaký serou. To je peklo. Šílený. Ale začalo lejt, tak se tady schovávám v nějaký garáži. Ty s tím mouchám neujel. Jak jsi na tom? Mám to plný zub. Dopil pivínku a jen další dál. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, c'est the old. Celou dobu jdu po silnici, to je bomba. To je krása. Všude Martina. Pojďte, znám zkratku. Umíte plavat, budete to potřebovat. Kdybyste měli padák, umím to i líp. They had a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame. Nech venku, ono vyprší. Kde jsi byl? Kadle. Jsi se celý posral, ne? Střík to, nebo ne? Ne. Nemíš chodit, vej. Je zaflákaný, ale hele, Gabriel si dá. Doběhne, zamrdaný, jak je to. Hele, axty špinavý. Jak moc si potřeboval, když tam běžel? Ej, král. Jsem se vyčíval za ním. Jako normální, ale Jdeme na raft. Jdeme na to. plán je fuč. Máme si vzít tu dodávku, věci to nahoru. Harry Truman, Doris Day, Red China, Johnny Ray, South Pacific, Walter Winchell, Joe DiMaggio, Joe McCarthy, Richard Nixon, Studebaker, television, North Korea, South Korea, Marilyn Monroe.
125, nejlevnější pivínko. Ečem. Co děláš? Rozmazuju mlíko. Jak se to daří? Hele. Vidíš to? Tačka? Pátá etapa. Jak se cítíš na 85 jenom do kopce? Bude to těžká tak. Tohle je tátovo, projedeme se z kopce. Je fajn, že je to furt z kopce. Jak říkal táta, že se svezem, ať se nesvíká. Tak jsem mokrá. Everybody wants you. Everybody wants your love. Pátá etapa. Jezerní. Já tady furt říká, že nesvíkám to termotriko. Protože tady pojedeme z kopce a bude mi zima. Tak těch 10 km to ještě nebylo. Svěží a plný elánu přijíždí 15 kiláků do kopce přede nás. 15. Tak máme za sebou už 10 kiláků kopec. Konec v nedohlednu. Ty jsi říkal, že se svezem teďka z kopce. To se... Co jsi kecal? Tomu říkám kopec, tady tomu, ty vole. Dobrý jako. Bude to zase smetati? Našel jsem zkratku, novou cyklostezku. Tady dělaj. No. Takže holiny, jo? Holiny jdeme brodit. Super. Fakt. Pane bože. Tak kudy? Počítám, že tamhle. Třicet 7 kiláků. A on zase jim takovou chujovinu. Padesát nohou, to je bolest. Žů, to je bolest. Tak já se sem jenom 50 km, vy tady sedíte, jo? Mám toho skoro dost, jsem unavený jak... No, jak to po 50 vypadá? Co fresh? Slušný. Dobrý. Houbu mám na 4, ale Tam si jen 2. tam si ne. Dětkové mě tady nakládají s taškama. To už je moc. Kopce dobrý. Na kopce špatný.
6. etapa. Jdeme na to. Jejte napřed, že jste pomalí, já vás doběhnu. Dáváš fóra zase, jo? Ano, fóra. Dneska je to lambáda. To byl zase nápad. Podívej se, jak já vypadám. Kde? Podívej se, kvůli jedný fotce. Nový boty. Kde jsi byl? Jeden. Nový. Pojď sem, ukaž to botu. Nejmenší pivínko francouzský. 2. Opusťte kruhový objezd na 3. výjezdu. Dělejte. Šup, šup. To je doba. Big Beer říkáš? Big Beer. 2. Pěkný boty jezdeďáku. Kopec. Kopec. Nevidíme vandoli. Zase kopec. Vandole. Kopec. Martin, je tam ta voda nebo ne? On aby tak nešel zbytečně. Jsi si jistý? Je to Fata Morgana? Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se ti spinkal? Výborně. Ty spinkal, ostatní ne, jo. Máte se víc Všichni vzhůru. To je maso, vole. I was tired of my lady. We'd been together too long. Like a worn out recording of a favorite song. So while she lay there sleeping, I read the paper in bed. And in the personal columns, there was this letter I read. If you like pina coladas and getting caught in the rain, if you're not into yoga, if you have half a brain, if you like making love at midnight in the
out a personal ad. And though I'm nobody's poet, Složený pivínko. yes, I like pina coladas and getting caught in the rain. I'm not much into health food, I am into champagne. 7. etapa. Poslední. První kila. Ještě 100krát tolik a jsme tam. Bam bam, mon chasse plage, j'ai sur mon lit à bouffer sa langue en buvant grand mon whisky. 20 kiláků za náma, furt stoupáme. Jak to bude moři skok předposlední? No, En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois. Un sparadrap, une gueule de bois. 40 za náma. Hledá pivínko. Máme 50. Prstem v nose. První pivínko po 50 km. 60. Teď něco pro fajnšmekry zase, kousek. Co, zarazíme to? Jsou se tady. 70. Druhý pivínko. 200 metrů. Posledních 30. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, t'occupe, t'inquiète, touche pas ma planète. It's not today que le ciel me tombera sur la tête. Pivínko u Albertu. Albertu, to je špatný. Samý auta vedro. Pour moi. Dali jsme to. Dali. Nekecali. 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 Po 600 kilákách jsme tady. Allez hop, banana, c'est tiré, c'est barré, enfin c'est marre à tout casser. L'évier, le bar me laissant seul. Comme un grand connard. Le pied dans le plat. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, t'occupe, t'inquiète, touche pas ma planète. It's not today que le ciel me tombera sur la tête. Et que la colle me manquera. Ça plane pour moi. Allez hop, banana, c'est tiré, c'est barré, enfin c'est marre à tout casser. L'évier, le bar me laissant seul. Comme un Zvládli jsme grand to. connard. Už vidím všechny. Tak nazdar. Do you Saint-Tropez? Do you Saint-Tropez? Do you Saint-Tropez? Do you Saint-Tropez? On peut marcher pieds nus à Saint-Tropez. Is this? À Saint-Tropez. Un vieux blue jean suffit pour s'habiller. Už to máme kompletní. I se stanicí. Dost, chovej se slušně, jdou moji podřízení.